tak zápas samozřejmě v parádní atmosféře. Byli jsme asi šťastnější. Bylo to o tom, komu se povede dát ten první gól a nás podržel golman, měl tam spoustu skvělých zákroků a potom, co se nám povedlo 34 dát gól, tak už to bylo o té obětavosti našich hráčů a už jsme to dokázali ubránit. Děkuji. Pan trenér Miloš Homan. Tak vynikající atmosféra. Včera si myslím, že to byl vyrovnaný zápas. Dneska si myslím, že jsme byli jasně lepší, akorát jsme asi ten gól nedali, což se projevilo na tom výsledku. Bylo to o tom prvním gólu, kdo ho dá. Brno ho dalo, my jsme dneska to štěstí neměli, ale je to zase jeden zápas, těžký soupeř. Tady to už máme zase za sebou a těšíme se na zápas venku, které umíme hrát velice dobře. Děkujeme. Prostor pro dotazy. Je jenom jeden dotaz. Vítkovice opravdu zatlačili vás, tlačili, stříleli, vy jste měli v poměru 27:10 střel. Jenom z pozice toho trenéra, jak se na to jako dívalo? No tak my víme, že Vítkovice jsou velice silný mužstvo a hráli doma a chtěli udělat tu druhou výhru a hráli výborně. A Miloše, ty jsi to vnímal, že fakt jste jako stříleli, měli jste šance, všecko a ne, nešlo? Já hráčům dneska nemůžu nic vytknout, jako šli přesně podle plánu, tlačili se do brány, přestřílili soupeře, byli jsme aktivní, jenom jsme nedali ten gol. Pánové, ještě nějaké dotazy? Všechno?